Nazdar, beskyďáci. Jsme na Horní Bečvě u hotelu Valaška, který postavil v roce 1901 Emil Bernkop. Kromě pohostinství nesoucí jeho jméno, tu sídlil třebas i klub československých turistů. Tentokrát vás sebou beru do málo známých, divokých, opuštěných končin okolo hory Trojačka. Hledáte-li něco netradičního, tohle bude trasa přesně pro vás. Nejdřív si ale řekněme něco o Horní Bečvě. Ta leží na horním toku Rožnovské Bečvy, vklíněna mezi Vsetínské a Moravskoslezské Beskydy. Jde o oblíbenou rekreační oblast s lyžařskými areály, pěškařskými trasami, cyklotrasami a přehradou. Nejvyšším bodem katastru je tisícový vrchol Vysoká. Údolí Bečvy začalo být osidlováno v druhé půlce 16. století. Hlavní roli v tom hráli rožnovští měšťané a zámožní sedláci z okolních vsí, kteří tu zřizovali újmiska a paseky, na nichž později vznikaly trvale obydlené úsedlosti. Horní Bečva byla prohlášena za obec kolem roku 1650, ze kdy pochází i první písemná zmínka o ní. Hornobečvané se živili kácením a svážením dřeva, sbíráním lesních plodů, výrobou šindelů, dřevěného nádobí a chovem ovcí. Když se koncem 18. století zvažovala výstavba kostela a vytvoření oficiální návsi, jednalo se o pozemcích u hotelu Valaška. Kostel svatého Jana a Pavla byl ale nakonec umístěn o kilometr a půl níž po proudu řeky a horní část obce si tak zachovala horský ráz s roztroušeným osídlením. Trasa je dlouhá 12 kilometrů. První 2 kilometry vede žlutá značka středně do kopce a nabízí půvabné výhledy na okolí přehrady. Nízké vršky nemají jména. Ty vyšší vybíhají z hlavního hřebene Vsetínských Beskyd z oblasti Benešek a Kotlové. Sem tam lze zahlédnout též Vysokou. U poslední chalupy vstoupí asfaltka do lesa v úbočí úzkého, strmého horského hřbítku Kudlačina. Zanedlouho se nám otevřou výhledy k lyžařským areálům Rališka a Solisko na svazích stejnojmenné hory. Krátce popojdeme lesem, na čiž se objeví osada Kudlačina s výhledem na vrchol Kladnaté. Severní stranu Kudlačiny zaujímá stejnojmenná přírodní památka chránící rašelinnou louku, takzvanou sihlu, s výskytem orchidejí. Za sebou máme 2,5 kilometru. A budem teď pokračovat kilometr lesem na osadu Kladnatá. Po pravé ruce máme údolí potoka Sergač, po levé údolí potoka Dížená, kterým se dá pod Kladnatou vjet na kole. Z osady Kladnatá je vrchol Kladnaté už dobře vidět. Měří 918 metrů, jsme tedy už poměrně dost vysoko v horách. Kladnatá je okrajovou osadou katastru Horní Bečvy. Stojí tu tři domy, ale ještě v 50. letech jich bývalo víc. Pastviny a horská políčka se táhla další 2 kilometry až po rozcestí Lhocká, kde byla další osada. Ta už dnes neexistuje. Přes osady vedla od nepaměti žlutá turistická značka do Starých Hamer a červená z Hlavaté na Martiňák.
Jak se podoba oblasti měnila, ukazují fotky z 19. století, z 50. let 20. století a ze současnosti. Úvozovou cestu nad posledním domem zarostly stromy a horní část pastviny zarostla křáky. Stezka nás vyvedla na rozcestí pod Kladnatou. Vpravo bychom došli po 3,5 kilometrech k přehradě. Vlevo u cesty stojí stará chalupa. Poslední, která se ze zaniklé osady zachovala. Na přelomu září a října 1944 proniknul na okupovanou Moravu první československý partizánský oddíl Jana Žižky v počtu 120 až 150 příslušníků s cílem rozvinout partizánské hnutí v týlu nepřítele. Oddíl složený z Čechů, Slováků a Sovětů se soustředil v oblasti Kněhyně a Trojačky. Hlavní štáb si zřídili u spolupracujících pasekářů Františka Tkáče a Františka Chovančíka zde na Kladnaté. Partizáni začali být nacistům brzy trnem v oku. 16. listopadu obklíčilo 13 000 vojáků a policajtů Radhoštský hřbet a začali jej metr po metru, chalupu po chalupě prohledávat. K prvnímu střetu došlo 17. listopadu na Kladnaté. Někdo Tkáčovi udal. V chalupě se od 5 ráno zdržovala skupina partizánů kapitána Sirotina. Sušili se po dvoudenní cestě z Hostýnských vrchů. Boty měly vyzuté, mokré od vysokého sněhu. Pojedli hrnec brambor a lehli si na půdu do sena. František Tkáč byl zatčen už 8. listopadu. Kamila Tkáčová pracovala zrovna ve stodole, když se objevila německá hlídka. Bylo asi 10:30 dopoledne. Vojáci zběžně prohlédli chalupu a odešli. Asi po půl hodině se ze spod, kryta lesem, připlížila četa německých vojáků, dům obklíčila a obsadila. O partizánech nevěděli. Ti se jen stihli schovat do sena, avšak když Němci vylezli na půdu, zaútočili. Němci pálili ze spod od potoka, partizáni vybíhali nahoru k lesu. Tkáčovi se krčili ve sklepě pod kuchyní. Toho dne ztratili Němci 6 mužů, partizáni 5. Jednoho raněného Němci uvláčeli. Večer byla Kamila Tkáčová zatčena, odvlečena s nejmladším, ročním dítětem do Frenštátu a tvrdě vyslýchána. Nervově vyčerpaná se pak ve své cele oběsila. Dům Tkáčových byl vyrabován, vypálen a před předstoupenými dětmi Tkáčovými do něj Němci hodili granát. Nejstarší 15-letý syn to nezvládnul a byl poslán do koncentračního tábora, kde se setkal s otcem. Ostatní děti se pak na měsíc uchylili k sousedům Chovančíkovým. Vlastní babička se k sobě bála vzít. František Tkáč se po válce vrátil a s dětmi se odstěhovali do pohraničí. František Chovančík byl zatčen a popraven v Brně v Kounicových kolejích. Jeho družka Štěpánka se poté s dcerou odstěhovala. Jejich dům na Lhocké později někdo z turistů zapálil. Vzpomínky na válečné útrapy Štěpánky Kalikové dnes najdete na stránkách Paměti národa. Odkaz vám dám do popisku pod videem. Dům Chovančíkových stál na dohled od rozcestí Kladnatá, odkud jsou to 4 kilometry po Červené na Martiňák, další místo, kde pomáhali partizánům. Opačným směrem je Hlavatá a státní hranice, kudy František Chovančík převáděl lidi prchající z protektorátu. Opodál stojí zarostlé ruiny dalšího z domu. Patřil bratrovi a sestře, rodinám Poláchů a Myslíkovianů. Ani je válka neušetřila. Skupina partizánů, snadže pojala podezření,
Vyžádala si z každé rodiny jednoho syna a na poli kousek za domem ve směru na Martiňák oba chlapce zastřelili. Jednomu bylo 17, druhému 18. Lesní stezka pokračuje prameništěm říčky Čeladenky na zpevněnou cestu a ubírá se k rozcestí v horském sedle Lhocká, jež se nachází v polovině naší trasy. V těchto místech se po 300 let těžilo dřevo pro malé železné hutě v Horní Čeladné či Frýdlantě nad Ostravicí. K přepravě plavením se využívaly jak Čeladenka, tak potok Lučovec, na němž dodnes stojí klaus k zadržování splavné vody. Přímo na rozcestí stávala usedlost Hajného Stančíka, kde si Němci po přestřelce na Kladnaté zřídili nouzové obvaziště. Jediné, co se tu z té doby dochovalo, je chřadnoucí alej 18 kaštanů, jež k Hájence vedla. Po silnici byste se odtud dostali na Mezivodí nebo na Podolánky. V obou směrech je to 4,5 kilometru. Žlutá značka přetíná cestu a míří do nejopuštěnější oblasti, kterou lze v Beskydech najít. Kam až historie turistických map sahá, vedla značka na vrchol Trojačky. Dnes se jí však vyhýbá a pěšinou v úbočí míří k jednomu z přítoků Lučovce. Tady již začínáme poznávat neobvyklý charakter druhé poloviny trasy. Značka totiž částečně vede vodou, a ne naposled. O Trojačku vás ale neochudím, nebojte. Od pramene potoka Červík na ní vede neznačená pěšina, po níž se pak taky vrátíme zpět. Trojačka je hřbítek s vyvýšeným nejvyšším bodem. Nachází se 7 km vzdušnou čarou jižně od Smrku a se svou nadmořskou výškou 987 metrů je nejvyšším vrcholem této části Beskyd. Díky kácení nabízí i hezké výhledy, a to zejména z východní části hřbetu. Vidím Javořinu, Grůň, Zadní hory, Bílý kříž, Malý polom i Malou Fatru. Trojačka je esencí toho, co mám na Beskydech ráda. Je divoká, strmá, bez lidí, daleko od městského ruchu. Nabízí výhledy na nejvyšší vrcholky Moravskoslezských Beskyd a celkově je prostě krásná. Vršek tvoří exponovaná skála porostlá borůvčím, s níž je vidět Čertův mlýn. Jsme zpátky na značené trase. Čeká nás ještě 2,5 kilometru divočiny. Potok Červík se hned od pramene zahlubuje a brzy tvoří jakousi soutěsku mezi Trojačkou a Rožnovským vrchem. Stezka běží lesem nad zahloubeným korytem, po chvíli však zbíhá k vodě a dál vede víceméně vodou. Takto odvážně vedená trasa je v Beskydech ojedinělá. A mně se líbí. S trochou fantazie ji lze přirovnat k slavným Jánošíkovým děrám. Napište mi do komentáře svůj názor. Svým komentářem či lajkem podpoříte statistiku nejen tohoto videa, ale i kanálu jako takového, aby se zobrazoval více lidem.
Jak se blíží Staré Hamry, začnou se výhledy údolím rozjasňovat. Ve finále vidíme po levé straně rozlehlou louku se starou roubenkou a hospodářskými budovami. Jedná se o samotu Klepačka, ke které si uděláme malou zacházku. V roce 2015 natáčela na Klepačce Česká televize dokumentární reality show Dovolená ve starých časech. Třígenerační rodina od někud z Čech byla na 2 měsíce převezena do Beskyd, vybavena dobovým oblečením a plnila role běžných pasekářů. Do toho k ním přicházeli herci a simulovali události druhé světové války, již vyvrcholili dramatickou přestřelkou mezi vojáky a partizány. Mělo to 8 hodinových dílů a fakt dobré. Osmého května slavíme výročí konce druhé světové války. Je potřeba si stále připomínat, jaká zvěrstva přinesla. Zvlášť teď, když se válka opět stává aktuálním tématem. No ale teď už jsme na konci výletu. Na Samčanku zbývá ujít 2,5 kilometru po asfaltu a hned potom nám jede bus. Pokud se vám video líbilo, klikněte na tlačítko odebírat. Hezký zbytek dne a u příštího videa zase na viděnou.